Ahoj. Čau. Já jsem Jana. A já jsem Anna. A dneska bude opičí dráha. Což je úplně stejné. Jo, pro tebe. A k tomu budeme potřebovat židli, Židli, postel a stůl. Jo, tak nějak. A kdyby byla nějaká chybička, pardon, omlouváme se předem. Tak. Takže nebudeš teď předvádět jenom tak jako, Že skočí se na židle se překutálí do vaku, kdyby někdo. do vaku a z vaku dole na stůl, do postele A tím je konec. Jo, takže kdo to stihne z nás rychlejš, tak Vyhrává. vyhrál a vy nám pak do komentářů napíšete, jaký video máme udělat. A ta, co prohraje, tak musí jít na hlavu nakydat jogurt. Nebo něco jiného než jogurt. To ještě uvidíme. Počkejte, já to jenom něco najdu a Anetka A odkaz na naše videa bude dole. najdi to tam. Takže bude to na čest, jo? A bude to na stavky. Jo. Tak Anetka začíná. 3, 2, 1, tak. Divný, co to dělá. Nesmíte šlápnout vedle. 17, 13. Tak. Ty budeš rychlejší, Já vymluvat. to je jednička, takže já mám 17, 13, já to napíšu. Držte. Počkej. Áňa a 17, 13, 0, Áňa a Janča. No, takže připravit. Pozor, teď. To je jistý, vlastně. Chudá chybička, tak. 13. 13,68. Tak jak víte, tak jsem asi vyhrála. Jo, takže Janička vyhrála. A jsem se jenom chtěla zeptat. No. Vejš. Dobrá. Co byste chtěli za další video? Může to být cokoliv sami. Čabibany, může to být. Já to dáš na hlavu, nezapomeň. Nebo videa, no takže prostě challenge. Nebo videa, Pranko. třeba účestový pranko, no. namalovat se. No, Nejhorší se nalíčit. Poslepu. Jo, no before makeup challenge. No. Namalovat se do tříny. Ježiš, no. Já si ty dál linky nedělám, takže to Linky ne. ne. A jenom jsem chtěla říct, že jsem říkala v minulém videu, abyste odebírali moji ségru, jenomže to už videa vůbec nebyla. A proč? Já ani nevím. Už se z toho jako nebavím. Takže Ne, už končíme. to na Další video a ahoj!